asi každý vám poví, že vize v League of Legends je důležitá a vždycky byste si měli koupit pingvar. Do toho ale odpustíme od takových základů a zkusíme si vysvětlit nějaké ty tipy a triky, co se s tím vlastně všechno dá dělat. Vizi můžeme specifikovat do takzvaně agresivní vize a defenzivní vize. Co to znamená? Pokud máme na midu pressure, to znamená náš midař vyhrává linku, tak máme na midu pressure a chceme tady ten pressure využívat a můžeme dávat agresivní vizi. To znamená třeba dávat deep vizi do enemy jungle a na základě toho víme o mnohem dřív, kde se bude pohybovat jungler, než kdybychom vizi měli někde tady až v riveru v tom buši. Důležitý je zmínit, že u toho pojmu agro a defenzivní vize musíme chápat tu hru. To znamená, hodně často se děje a vidíme to u všech týmů, že si pomýlí, že třeba dávají agresivní vizi, když mají dávat defenzivní vizi. Co se týče defenzivní vize, tak je většinou chápána jako vize, která nám zobrazuje vstupy do naší jungle. To znamená, když bychom měli být úplně nějak přesní, tak můžeme použít všechny tady tyhle ty vstupy do naší jungle. Pokud se bavíme o vizi kolem midu, tak většinou by měla být nějaká asi, vždycky se nakupuje pingvarda, měla by se dodržovat pravidlo 1+1. Když bych tomu měl dát nějakou strukturu, co si dneska povíme o těch typech, tak jsou to tři typy. Je to agro a defenzivní vize, jako první point, druhý point je bait vize, třetí point je 1+1. 1+1 znamená 1 green plus 1 pingvarda. Tím docílím toho, že pokud můj mid má pressure, tady někde si dám vardičku na blue enemy nebo klidně na wolfy nebo tady do tohohle buše a to je ta jedna green a za ní někde dám jednu ping, třeba tady do riveru, tak v tenhle ten moment já uvidím enemy hrdinu na té vizi, jak on si to kráčí směrem do riveru. A už tady mám informaci o tom, že on bude chtít nejspíš kontestit vizi v naším, tady tu vizi, tu pinku v riveru. V ten moment já na základě tohohle mám dostatek času, než on k té vizi dojde, připravit se a tu vizi kontestit. To znamená, můj midař, klidně i s junglerem se můžou přesunout k té vizi a jakmile bude čistit pinku, tak můžeme zkusit odchytnout právě buď enemy, junglera, nebo supporta, nebo kohokoliv, kdo čistí tu vizi. To znamená, to je pravidlo 1+1. Kdykoliv, kdy uvidíte, že někdo dal jenom ping vardu, takhle, a nedal green vardu před to, tak to není pravidlo 1+1, je to dělaný špatně. Proč? Protože v ten moment potom ten člověk nemá vůbec šanci zareagovat na to, že se tady ta vize kontestí. Tady si bude midař v pohodě farmit, najednou se teprve první informace, co ten tým dostane, tak najednou se teprve tady objeví jungler a už si to tady bude sekat do té vardy, už bude mít druhý hit, než midař se pohne a zkusí teprve něco udělat, odchytit třeba s junglerem. Kdežto když použiju správně pravidlo 1+1, tak tu informaci budu mít už mnohem dopředu a zrovna právě na tady tom kontest té vize se dá vyvolat hodně fightů. Když mám nějaký power spike, tak ten fight vyhraju a můžu získat mapu. Můžu získat draka, můžu získat pláty na midu například. Co je důležitý chápání agro a defenzivní vize, tak když bychom si rozdělili mapu na nějakou půlku, což by mohla být pomyslná tahle ta čára, tak cokoliv je směrem k našim, pokud jsme blue team, směrem k nám by se jednalo v podstatě o defenzivní vizi, to znamená bráníme si svoji část mapy, kdežto cokoliv je směrem do enemy týmu, tak je agresivní vize. Hrozně moc týmů dělá chybu v tom, že pokud nevyhrávají na těch linkách, ať už na botu, na midu nebo na topu, tak i přesto, že nevyhrávají na těch linkách, dávají agresivní vizi. Ať už dávají pinky sem, nebo klidně bez green wardy, jak jsme si říkali 1+1, tak ať už dají klidně pinku sem, tak tahle ta pinka je automaticky hnedka ztracená, protože to, co se stane, midař si tady napušuje, bude si zavardit, nemá vyhrávající matchup, dá tu pinku sem, půjde zpátky na linku, prohrává linku, enemy midař ho zatlačí a bude ho udržovat na tady té části mapy a na základě toho vlastně si bude vyčistit a tahle ta ping varda hnedka umírá, nebo klidně jungler si ho sám vyčistí a je díky tomu úplně safe
že nedostane ten contest, o kterém jsme se bavili, když 1+1, protože tady ten mid se nemůže pohnout z té své linky, jinak by ztrácel farmu. Tahle ta Varda díky tomu ztrácí úplně jakoukoliv hodnotu, je to jak kdyby vyhodil někdo 75 goldů z okna. Takže na to si dávat pozor, když teda nemám vyhrávající linky, tak většinou chci ty ping Vardy právě situovat do naší části mapy, na základě toho ta Varda má větší životnost a bude víc prospěšná pro informace toho týmu. A zase snažím se dodržet 1+1 pravidlo. Třetí prvek je bait vize, docela dobrý prvek u vision game v mid gameu, kdy se jedná v podstatě o to, že pokud já jako tým se běhnu třeba na mid a mám přečíslení, získám pressure na té lince, vytlačím midaře, tady už třeba nemusí být vůbec tahle ta věž, už jsou tady třeba jenom tyhle ty tier dvojky, tak udělám přečíslení na mapě, vytlačím enemy team z midu, zatlačím je až ke věži, kde oni si tady musí farmit, jinak by ztráceli, a v ten moment jdu rotovat, a samozřejmě mým cílem na tady ten push je získat deep vizi v enemy jungli. To znamená, ideálně bych chtěl získat prostě nějak třeba takhle ty Vardy, nebo klidně, pokud hodně vyhrávám tu hru a chci držet tu vizi a chci být agresivní a chci mít ofenzivní vizi, tak klidně můžu posunout tu pinku sem a ty green až takhle. Jo, ale zase pravidlo jednoduchý 1+1. Jo, pokud si nevěřím, že vyhrávám tu mapu tak strašně moc, posunu tu pinku třeba sem a zase na základě tady téhle té informace uvidím, že oni jdou kontestit vizi. No ale tady jsme se nechtěli bavit o tomhle, chtěli jsme se bavit o tom, co znamená bait vize. To znamená, jakmile napušujete ten mid a jdete si zavardit do enemy vize, tak tam šoupnout jenom třeba jednu vardu, nic víc. Prostě neplýtvat vardama, počítat s tím, že enemy team třeba není tak pozadu, nebo že bude chtít kontestit tu vizi, že si odpušuje zase ten mid na to přečíslení, kdy oni se běhnou. Takže si prostě odpušujou ten mid a budou si vyčistit tady takhle přes Red Trinket, tady tu jejich oblast té jungle. V ten moment oni použijou Red Trinket a použijou ho jenom na jednu vardu. Tomu se říká bait vize, protože oni si v podstatě třeba použijou Red Trinket a pak tady zaplácají celou jungle těma vardama, aby viděli. V ten moment vyplýtvali všechny vardy, my máme díky tomu, že jsme tam použili jenom jednu green vardu, tak máme ještě v kapsách několik vard, uděláme zase přečíslení na midu, napušujeme si a jdeme zase do topside, kde v té topside teď už konečně, když víme, že si vypoužívali red trinket a nemají skoro žádný vardy, tak v téhle druhé fázi, jako kdyby pokládáme my tady tyhle ty vardy s tou defenzivní třeba pinkou, a díky tomu už, pokud nemají další red trinket, tak tu vizi nemůžou kontestit a my máme sedaplou vizi. Nebo pokud vypoužívali všechny vardy v předchozím tahu, tak už nemají vardy, potřebují dát recall a potřebují nějak sneaknout třeba supportu v recall, aby měl vardy a mohli jít znova zavardit. Na základě tohohle nám vzniká nějaký okno, se kterým potom jako tým můžeme pracovat. Takže abychom si to shrnuli, tohle bylo bait vize. 1+1 pravidlo jsme si říkali dřív a ofenzivní a agresivní vize je potřeba chápat podle toho, jestli vyhráváme nebo prohráváme. A vždycky čím delší životnost ta Varda má, tak tím je užitečnější pro ten tým.